Mezinárodní strojírenský veletrh není jen přehlídkou tisíců novinek a inovativních technologických řešení, ale je to zejména unikátní příležitost pro osobní setkání mnoha desítek tisíc lidí. Již od svého začátku se veletrh prezentuje jako významné československé fórum. Jsem ráda, že právě z tohoto místa mohu velmi pěkně pozdravit všechny vystavovatele na tomto veletrhu, zejména vystavovatele ze Slovenské republiky, protože teď se nacházíme u slovenského stánku. Vím, že strojírenský veletrh má obrovskou tradici, velmi dlouhou tradici. A jak jsem se nechala pošeptat od pana generálního ředitele, myslela jsem, že už to bude 65., ale je to 56. ročník strojírenského veletrhu. Svůj mezinárodní rozměr strojírenský veletrh potvrzuje zejména přítomností vystavovatelů z celého světa. Letos přijeli z 31 zemí. Potvrzením jeho významu je oficiální účast mnoha států a řady průmyslových regionů. Na veletrhu byla přítomna většina významných asociací a svazů. Například Svaz průmyslu a dopravy České republiky zde pravidelně uskutečňuje svůj sněm. Vláda dokončuje v rámci tripartitního dialogu akční plán na podporu hospodářského růstu a zaměstnanosti České republiky, který zahrnuje prorůstové aktivity jednotlivých ministerstev pro zbytek roku 2014, ale zejména pro rok 2015. Stanoví těmto aktivitám jasný časový harmonogram a stanoví také konkrétní indikátory, podle kterých bude plnění tohoto plánu vyhodnocováno. Tyto konkrétní kroky pro podporu hospodářského růstu jsou koncipovány cílem urychleně mobilizovat růstový potenciál naší země. Důležitou součástí veletrhu je také řada společenských akcí, hudebních produkcí a eventů.